Zdravím vás všechny do krásného slunečného dne z Blanska, přesněji z části Písečná. A proč jsem právě tady? Protože pro vás připravuji do nabídky pěkně dispozičně řešený byt o velikosti 4+1 s prostornou lodí a ničím narušeným výhledem do zeleně a velkým zděným sklepem. A pokud hledáte nové bydlení pro svoji rodinu, tak tato nabídka by mohla být právě pro vás, protože v těsné blízkosti bytového domu se nachází dětské hřiště, obchůdek s potravinami, obchod s nábytkem. Na vlakové i autobusové nádraží to není daleko a ani na základní školu či do mateřské školky. A příroda, ta je odtud opravdu pouze kousek. Pokud chcete více informací o této připravované nabídce již nyní, tak mě můžete napsat nebo zavolat. Kontakty najdete na našich webových stránkách www.realityhinštová.cz a nebo u videa. Mějte se fajn a užívejte krásné slunečné dny.